Dokázala katolická církev sfalšovat 300 let dějin? Ne, nebo ano? Navzdory tomu, co si možná myslíte, ve skutečnosti nežijete v 21. století. Místo toho žijete v roce 1726. A důvod, proč si většina z vás tuto skutečnost neuvědomuje, spočívá v tom, že elity raného středověku usilovně pracovaly na tom, aby vás oklamali. Alespoň to tvrdí německý historik Herbert Illig ve své hypotéze o přízračném čase, v angličtině Phantom Time. Jak vysvětluje David Hamon, nezávislý badatel, který se zabývá alternativními dějinami. Existuje zvláštní tvrzení, že všichni historici udělali chybu, že nám všem někdo zalhal a že chronologie, kterou se dnes všichni řídíme, je špatná. Tuto teorii vytvořil v 80. letech 20. století německý spisovatel a historický revizionista Herbert Illig. Než se vrhneme přímo na tuto konspirační teorii, tak si pojďme trochu projít život tohoto historika a proč k této teorii vůbec dospěl. Illig se narodil v roce 1947 v bavorském Fohenstrausu. V letech 1989 až 1994 působil jako redaktor časopisu Fortzeit, Frühzeit, Gegenwart, česky, pravěk, protohistorie, současnost. Od roku 1995 působí jako nakladatel a autor ve vlastním nakladatelství Mantis Verlag a vydává vlastní časopis Zeitensprünge v překladu Skoky v čase. Než se Illig zaměřil na období raného středověku, publikoval různé návrhy pravěku a starověkého Egypta. Jeho návrhům se v 90. letech 20. století dostalo významného ohlasu v německých populárních médiích. Jeho návrh z roku 1996 s názvem Vymyšlený středověk se dočkal i odborných recenzí, ale historici jej všeobecně odmítli jako zásadně chybný. V roce 1997 nabídl časopis Etika a společenské vědy platformu pro kritickou diskusi k Illigovu návrhu, v níž se k jeho různým aspektům vyjádřila řada historiků. Po roce 1997 se Illigovy myšlenky dočkaly jen malé vědecké recepce, ačkoliv v německých populárních médiích se o nich nadále hovořilo jako o pseudohistorii. Illig pokračoval v publikování hypotézy přízračného času, přinejmenším do roku 2003. Hypotéza takzvaného přízračného času zní asi takto. Císař svaté říše římské Ota III. Se spolčil s papežem Silvestrem II. A dost možná i s byzantským císařem Konstantinem VII., aby pozměnili systém datování. Tato trojice sfalšovala knihy tak, aby jejich vláda spadala do roku 1000 našeho letopočtu, především z toho důvodu, že se jedná o příznivé číslo. Tito tři muži přidali k ranému středověku 297 let falešné historie, aby tento podvod usnadnili. To by znamenalo, že vše, co se stalo v letech 614 až 911 našeho letopočtu, byl výmysl. Žádný Karel Veliký, žádné muslimské dobytí Španělska ani vikingské nájezdy na Anglii. Illig tvrdí, že tito tři panovníci si v té době pohrávali s dokumenty, vymýšleli si historické události, například právě Karla Velikého, podstrkovali falešné důkazy, které měly být vykopány o staletí později a nařizovali svým podřízeným, aby je podporovali. Důkazem, který Illig uvádí, je nedostatek originálních historických dokumentů z tohoto období, v Evropě známého také jako doba temna nebo Dark Ages, a údajné nesrovnalosti mezi juliánským a gregoriánským kalendářem. Podle jiné verze přepsání dějin zorganizoval byzantský císař Konstantin VII., i když jeho motivy by byly případně ještě méně jasné a podivnější. Existuje však několik zajímavých argumentů, které této teorii dodávají na důvěryhodnosti. Po pádu západořímské říše v roce 476 našeho letopočtu se Evropa propadla do období známého jako doba temna. Toto období trvalo téměř 1000 let a z počáteční části raného středověku se dochovalo jen velmi málo literatury nebo jakýchkoliv písemných záznamů. Během raného středověku také nedošlo k žádnému významnému vědeckému nebo kulturnímu vývoji, což podporuje myšlenku, že možná byl prostě vymyšlený. Kostra dějin, kterou Otto a jeho spoluspiklenci sestavili pro toto období, by zdánlivě mohla vysvětlit, proč se v raném středověku dělo tak málo. Mezi další v uvozovkách důkazy podporující tuto konspirační teorii například patří archeologických nálezů, které by bylo možné spolehlivě datovat do období 614 až 911 našeho letopočtu, je velmi málo. Metody datování používané pro tato nedávná období, radiometrie a dendrochronologie, alias vědecká metoda datování založená na analyzování letokruhu dřeva, jsou nepřesné a historikové zabývající se středověkem se příliš spoléhají na dobové písemné prameny. Že přítomnost románské architektury v západní Evropě v 10. století naznačuje, že římská éra nebyla tak dávno, jak se běžně předpokládá. Další intriky přicházejí, když se blíže podíváme na rozhodnutí papeže Řehoře 13. z roku 1582 změnit juliánský kalendář na gregoriánský. Gregoriánský kalendář je v základu tzv. Solární kalendář
a je nejrozšířenějším kalendářem v moderním světě. Nahradil juliánský kalendář, protože lépe odrážel dobu, za kterou Země oběhne kolem Slunce. Toho bylo dosaženo přesnějším způsobem výpočtu přestupných let. Aby se nový kalendář sladil se slunečním rokem, bylo vynecháno 10 dní, což je počet dní navíc, které juliánský kalendář nabral od svého vzniku v roce 45 před naším letopočtem. Zastánci hypotézy fantomového času však tvrdí, že podle výpočtu k roku 45 před naším letopočtem měl juliánský kalendář nabrat 13 dní navíc, nikoli vynechat 10. Pokud by tomu tak bylo, pak by vynechání 10 dnů znamenalo, že juliánský kalendář ve skutečnosti platil mezi lety 45 před naším letopočtem a 1582 našeho letopočtu o 340 let méně, než se předpokládalo. Moc, kterou církev v této době disponovala, také nelze podceňovat. Vzhledem k tomu, že literatura nebyla tolik rozšířena a mechanické hodiny ještě nebyly vynalezeny, není vyloučeno, že Ota a papež měli moc a prostředky k oklamání mas. Jako každá dobrá lež má i tato teorie malý kousek pravdy. Soudobé dokumenty pro období mezi lety 700 a 1000 byly ve druhém tisíciletí často kopírovány, protože jejich originály vybledly, opotřebovaly se nebo prostě proto, že jejich majitel chtěl mít další kopii. V mnoha případech se v důsledku válek, škůdců, nedbalosti a úmyslného ničení dochovaly pouze tyto pozdější kopie. Tato skutečnost je stěžejní pro podstatnou část akademické historiografie, protože není jasné, zda můžeme těmto pozdějším kopiím věřit, že přesně popisují původní období. Některé z nich mohly být skutečně padělané. Teorie fantomového času je také produktem některých velmi dlouho žijících duchů, kteří stále pronásledují středověká studia. Vychází například z krátkozrakého nacionalistického eurocentrismu, který tento obor dlouho definoval a který zapomíná anebo nevěří, že existují nějaké předmoderní dějiny mimo Evropu. Přestože argumenty pro tuto teorii vyvolávají určité pochybnosti, moderní historici obecně hypotézu přízračného času logicky odmítají. Za prvé, tvrzení, že temný středověk byl bez literatury a kultury, je dnes již všeobecně vyvráceno jasnými důkazy, že umění, vzdělanost, obchod, zemědělství a architektura se v Evropě v tomto období rozvíjely a dokonce vzkvétaly. To všechno vymyslet pro učebnice dějepisu by byl pro Otu a papeže docela úctyhodný výkon. Za druhé, pozorování ve starověké astronomii, zejména pozorování zatmění slunce, uváděná v evropských pramenech před rokem 600 našeho letopočtu, tedy v čase, kdyby tento takzvaný fantomový čas zkreslil datování, souhlasí s obvyklou chronologií a nikoliv s Illigovou teorií. Kromě několika dalších, které jsou možná příliš nejasné na to, aby vyvrátili hypotézu o fantomovém čase, jsou zejména dvě datována s dostatečnou přesností, aby hypotézu zpochybnila. Jedno z nich uvádí Plinius starší v roce 59 našeho letopočtu. Toto datum má potvrzené zatmění. Také archeologické nálezy a datovací metody, jako je právě dříve zmiňovaná dendrochronologie neboli datování stromových letokruhů, přízračný čas spíše vyvracejí než podporují. Dále cílem gregoriánské reformy nikdy nebylo sladit kalendář s juliánským kalendářem, který existoval v době jeho zavedení v roce 45 před naším letopočtem, ale s kalendářem, který existoval v roce 325 našeho letopočtu. Illigova tři chybějící století tak odpovídají 369 letům mezi zavedením juliánského kalendáře v roce 45 před naším letopočtem a stanovením data Velikonoc na Nicejském koncilu v roce 325 našeho letopočtu. A abychom našli definitivní důkaz, že se tato konspirační teorie mýlí a abychom ukázali, že se skutečně píše rok 2024, stačí si uvědomit, že Majská, Islámská, Ganská a Čínská říše v té době existovaly a vytvořily dokumenty, artefakty a další historické prameny. Pokud byl Karel Veliký a Karolinská dynastie skutečně vymyšlena, museli by být odpovídajícím způsobem vymyšleny i dějiny zbytku Evropy, v téže době, včetně anglosaské Anglie, papežství a Byzantské říše. Období přízračné doby zahrnuje také život Mohameda, za předpokladu, že existoval, a islámskou expanzi do oblasti bývalé západořímské říše, včetně dobytí Vizigótské říše. I tato historie by musela být sfalšovaná nebo drasticky chybně datovaná. Musela by být také sladěna s historií čínské dynastie Čang a jejími kontakty s islámským světem, například v bitvě u Talasu. V širším měřítku, pokud by hypotéza o přízračném čase byla pravdivá, pak by se do spiknutí musela zapojit i celá Čína a Blízký východ, které by byly připraveny změnit své záznamy tak, aby odrážely nová data, což se zdá být neuvěřitelně málo pravděpodobné. I kdyby každý dochovaný evropský dokument datovaný do let 700 až 1000 byl padělek, neevropské kalendáře odpovídají evropskému křesťanskému počítání času. Nálezy z evropských archeologických nalezišť, radiokarbonové datování a dendrochronologie představují poslední hřebíček do rakve. Navzdory všem důkazům o opaku však hypotéza přízračného času přetrvává.
A stejně jako u QAnon a dalších populárních bludů, nemá smysl argumentovat fakty s člověkem věrným této konspirační teorii. Jakákoliv v uvozovkách fakta, na která narazí, potvrzují jejich víru. Nemůžete jednoduše v uvozovkách vychovávat neochotného člověka k tomu, aby se stal tím, co považujete za lepšího člověka. Každá hypotéza a teorie totiž přepisuje historii ve svůj prospěch. Děkuji všem za dokoukání tohoto videa až do konce. Chci především poděkovat všem svým podporovatelům z YouTube členství a potom jmenovitě členům nejvyššího týru Petr Vejmelka, Olaf Katn a Václav Mičulka. A pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr na tento kanál a případně se mrknout i na ostatní videa. Stojí to určitě za to.